Dobrý večer, vážení diváci. Vítejte ve VIP světě. A dneska musím samozřejmě začít dějim, děním na Ukrajině a věcech souvisejících. Říkám to ve všech pořadech, ve všech pořadech, které mám, to komentuji. Samozřejmě, že jako 99, doufám 99% lidí, jsem absolutně na straně Ukrajiny. A ta jako neuvěřitelná agrese, zprostota. A násilí ze strany Ruska je naprosto odsouzení hodný. Ale tady nejsme v politicko-komentátorském pořadu. To si užijete se mnou v jiných pořadech. Tady jsme ve světě celebrit. A já začnu jinou věcí. Vy víte, že mám rád svět bojových umění. Sám jsem strašně let boxoval, byl jsem dokonce funkcionářem boxerské federace kdysi a, a ten svět miluju. Mám rád i ty lidi okolo něj a mnohdy mi lidi říkali, a ty boxuješ, to jsou samí bezmozci, ty to jsou samý pitomci a stočený švihadla a jsou to nebezpeční lidi a já jsem říkal, ne, to jsou dobrý kluci, který mají srdce, jo. naprostá většina z nich a jestli někdo z nich je parchant nebo krade nebo někomu ubližuje, tak to procento mezi boxerama je podle mě menší, než mezi ostatníma lidma. Jo. A teď vám ukážu jedno jméno, který jsem tady bránil měsíce. Nikdo mi nemůže říct, že ne. Carlos Vémola, ať přivolává bulvární pozornost svými rozchody a svými vztahy, a on to má rád a provokuje, ale má srdce, jako každý opravdový boxer, ne nějaký rváč někde tady z diskotéky, ale opravdový boxer má srdce. A já jsem říkal u těch jeho roz, rozvodů a rozchodů, ale ne, on má srdce, on bude bojovat. Jako všichni boxeři budou, bude bojovat o ženu svého srdce. A taky to tak dopadlo. A ty rozchody s uh, Carlosovo Lelou se nekonaly. A já jsem mu tady skládal hold za to, co. pro Český svět bojových umění udělal. Spopularizoval ho, přilákal k němu pozornost. Tisíce kluků chtějí být jako oni. A on má srdce a je to dobrý kluk. A to, že podpořil Ukrajinu, je tak nějak automatický. A další, jo. Makmut Muradov, taky ty jeho rozchody, já jsem říkal, já ho neznám, ale ten kluk má určitě srdce, protože to by se nepouštěl do ty vřavy bitev pořád dokola a nebyl statečný. A taky je to pravda, jo. A třetí, Andrej Reinders, o kterým se tady mluvil, to je toho znám a to je jako fantastický kluk a má srdce. A zase tady byly rozchody s jeho ženou Hankou Mašlíkovou a já jsem říkal, on bude bojovat o ženu svého srdce. A taky jo, e, taky to tak dopadlo. Ať tím říkám, že jsem měl pravdu. Já jsem měl pravdu a říkal jsem, že svět boxerů a, a bojových umění je, je, je charakterní. Že to nejsou žádný rváči a lumpové. A teď vám to, chci něco ukázat. Jo. Tady vám ukážu fotku, to je Vitalij Kličko. Takhle bojoval jako boxer, mistr světa těžké váhy, tedy bez rozdílu váh, ne, král těžké váhy, profesionální boxu, po mnoho let. Má ještě mladšího bratra Vladimíra a on je teď, to je on, Vladimír, hned po něm si sedl na trůn a tahle ta ukrajinská škola, oni jsou oba dva Ukrajinci, byla fenomenální, neporazitelní, nezničitelní. Za svůj život vydělali stovky milionů dolarů. Vladimír měl za ženu americkou herečku, uh, vytali uh, v Německu, kde žil. On žil v Hamburku, uh, byl absolutní král. Kdyby zůstal v německu tak měl stovky milionů eur, které vydělal. Stejně jako jeho bratr, mohlo by mu to být úplně jedno. A on se vrhnul na, na Ukrajině do politiky a teď je starostou Kyjeva Vitali. tenhle ten král těžké váhy boxu, on má srdce. <laughs> a je to fantastický boxer a fantastický chlap. On je teď starostou Kyjeva. A podívejte se, co dělá. Uh, jo. Uh na kontě může mít 5 miliard korun, něco takového. A je tam, je tam na frontě a brání Kiev, prý terče nějakých Čečenců nebo, nebo, čeho, aby ho zabili. Mimochodem hrdina dnešních dnů je Volodymyr Zelenský, ten ukrajinský prezident, do kterého by to nikdo neřekl. Hned po něm Vitalij Kličko, ale víte, boxeři říkají, no, a když je varuje trenér, hele, tenhle ten má levej hák a pravý hák a tenhle je nebezpečný, protože je rychlej a tak a pokud si říkají, no, a odboxujeme první kolo, on má jenom jednu hlavu a dvě ruce a uvidíme. Tadyhle nějaký Čečenci, <laughs> oni mají taky dvě ruce jednu hlavu a po prvním kole uvidíme. <laughs> tyhle ty dva bratři, tyhle ty dva géniové boxu, ty ušli na odpočinek a teď jsou normálně v uniformě a bojují. Jejich nástupce se jmenuje Oleksandr Usyk, zase Ukrajinec, Mistr světa, to je on. Mistr světa, který doslova seřezal britského šampiona Anthony Joshua. Jenom za ten jeden zápas dostal 50 milionů eur. Jo, přes miliardu korun, přes miliardu korun. Za jeden zápas, jo, miliardu korun. On mohl vzít miliardu a že jich pár vydělal. Další Ukrajinec, Oleksandr Usyk. Fantastický boxer a stále aktivní boxer. A vykašlat se na to. Ne. Tak se podívejte, co udělal. Uh, jo, vzal si uniformu no. a šel bojovat. Ten další boxer, Tyson Fury, to je Brit, fenomenální Ir, který měl boxovat s ním o titul absolutního šampiona těžké váhy. On mu napsal několik mailů, z, z čehož bych řekl, ty jsi hrdina, uh, uh, opatruj se, šampione. No jo? A pak, že ty boxeři nemají srdce, že jo? Tak a teď český celebrity a Ukrajina samozřejmě. Ten obdiv vůči těm boxerům, ten se vám řekl, vůči bratrům Kličku, vůči Usikovi, vůči Tysonu Furym. Uh, a mimochodem, oni teď všichni považují za opravdový šampiony ten, ten boxerský svět. Bratry Kličky a Usika. Jo, pro, za to, co dělají. A podle mě už jim to nikdy nezapomenou. Tak, a český celebrity, jo, všichni se zapojili aspoň do verbální podpory. A víte, já u těch Ukrajinců, ještě před týdnem uh, jsme po nich chtěli co nejvíc práce, hodně moc práce, za co nejméně peněz. Ještě před týdnem jsme se k ním chovali prazvláštně. Jen, jen si vemte, v, v samouvsluze, když přišli ty chlapy, v monterkách špinavý, koupit si většinou úplně skromnou svačinu, jeden sír a dva rohlíky nebo něco podobného, tak jsme si tak od nich odstoupili a říkali jsme, no jo, oni makají, ale přeci jenom nejsou to naši kamarádi. A teď, když vidím, jak všichni troubě, když vidí ukrajinskou dodávku, ještě před týdnem jsme se jim tak obloukem vyhnuli a říkali jsme úkáčka. Pamatujete si, jak jim každý tykal, Jo, ukrajinským chlapům, kteří tady pracovali, nebo děvčata, e, ženský, který bohužel většinou v úklidových službách a podobně. I, na, u, i u nás tady úklid vede Slávka. Strašně milá, pracovitá, e, ženská, ale je to Ukrajinka. Tak jsme měli přirozenou tendenci jim tykat, že jo? protože jsou trochu něco míň. Jo. Tak teď doufám, že aspoň jedna z těch věcí, která navždycky zmizí, je to, že jim budeme tykat. Jo? a že k ním budeme přistupovat, tak jako hlavně strašně moc pracujte a doufám, že se spokojíte ze strašně málo peněz. Tak David Koller, frontman kapely Lucie, si to nenechal líbit. On říkal, že nechce už vo víkendu sedět doma, že se na to nemůže koukat, že musí něco jako udělat. Tak vyhlásil sbírku, nakoupil věci, myslím za 130 tisíc korun, Půjčil si dodávku a, a, a vyrazil uh, na, na, na hranice. Aspoň pomoc s karimatkama, s pacákama, tím, co lidi jako potřebují. A David Koller udělal správnou věc. Víte, ono, kitkama ve vlasech a přiklu, připnutím si uh, uh, ukrajinský bikolory by, do, uh, do, do klopy, toho moc jako neuděláte. Jo, lepší něco než nic. Včera byla velká demonstrace na Vásavském náměstí a je vidět, že Češi za Ukrajinou stojí, ale jsou potřeba konkrétní činy. Víte, já ještě nemám rád takový ty charity nebo takový to pomáhání tím, že vemu věci, které doma nepotřebuju a někam je odvezu a mám pocit, že jsem udělal dobrou věc, jo, Uh, a ještě jsem se zbavil věcí, které bych jinak vyho vyhodil. To, to je taková charita na prd. Uh, tohle to, co udělal David Koller je, že se nejdřív domluvili s těma koordinátorama, co je potřeba koupit, co je potřeba dovet, co je potřeba zařídit a uh, taky to udělali. Já doufám, že u ostatních celebrit nezůstane jenom u těch slov, u těch ky kytek ve vlasech a, a ukrajinských barev nebo bikolory uh, na klopě, ale budou ně dělat něco, i když to bude nepohodlný. No protože ty celebrity jdou vzorem, to je strašně důležitý. Nejde jenom o tu jednu dodávku, kterou zařídil David Koller. Jde o to, že je to David Koller, vzor mnoha kluků a holek, předmět obdivu za to, co dokázal ve svém životě. A oni ho pak následují, jinými slovy, On utváří názory lidí a to je strašně dobře. Já bych byl rád, kdyby ty celebrity se do toho pustili takhle, nejenom fotkou na Instagramu. Jo? A potom jsou celebrity, které to pojali po svým. Samozřejmě, že si nikdo netroufne říkat o tom, že něco o tom, že Rusáci jsou jako dobrý a Ukrajinci jsou blbí, který si to stejně sami zasloužili nebo způsobili a tak, to ne. Ale jsou celebrity, které prostě nepřekročí svůj stín. Jo? Dara Rollins místo toho, aby mlčela, jo, tak zase dala fotku z dovolené s takovýmhle. Tady to je asi Dubaj, nebo já nevím, co to je. Jo, tak, ja, ano, Dara Rollins při západu sluníčka na další dovolený. Za poslední dva měsíce myslím, na čtvrtý dovolený. Já si teda pamatuju dovolenou v Alpách, na Maledivách a tohle jsou, je asi Dubaj, jo. Tak dobrý, tak za dva měsíce v pohodě, no. Ale k tomu musela napsat sáhodlouhý blábol o tom, že po podporuje Ukrajinu z Dubaje s fotkou. To prostě nepochopíte, jo. Se vás, paní Rollins, mlčte. Mlčte radši a neříkejte nic. Akorát mě potěšilo, že kouká na VIP svět, paní Rolin, zdovolený, jo. Ona tam napsala, PS, vím, že jsem vám dlho sa neozvala, ale přišlo mi dost hloupé přidávat fotky z pláže a písať o tom, ako prázdninujeme. Ale vím, že vy, který má sledujete, nie z důvodu, abyste vo svojej relácii pravidelně rozoberali, že jsem zase na dovolenke, chcete vědět, že jsme s v poriadku. To mluví o mně, že jsou ty, který eh, daru rolin sledují, eh, aby ji mohli rozebírat ve, ve své jo, ve svým pořadu. To jsem jenom já. Nikdo jiný si na ní netroufne. To ovšem tak bývá už dáno do vínku, že, jo, že se pouštím do lidí, na který si nikdo jiný netroufne. Ale pak jsou ty, kteří chtějí vidět tu fotku z dovolený další, aby věděli, že je s Lolou, to je dcera v pořádku. Tak to jsem rád, že víme, že Rollins je na dovolenke, prezmenu, lebo ona si na to zarobila, nie? a že uh, fandí Ukrajině a že je s Lolou v poriadku. Tak to jsme rádi, paní, Rolins. Rollins. Kdybyste tam nedala fotku z další dovolený, tak já bych byl úplně neurotický, protože co bych vysílal? A zůstaneme u Ukrajiny s Tomášem Klusem. Takhle, Tomáš Klus je takový angažovaný umělec. On se rád vyjadřuje k věcem veřejným, což je dobře. Já jsem rád, když to umělci dělají, protože to je, jako jsem říkal Okodymovi, ono je to pro ně jako nekomfortní, ale oni jsou vzorem pro mnoho lidí. Umělci a celebrity, rozumíte? To je jasný. Každý umělec chce prodat píseň, desku nebo vstupenky na koncert co největšímu počtu lidí. No jo, ale ty lidi jsou různého politického smýšlení, to je jasný. Peníze nesmrdí, to znamená, když vám někdo dá tisíci korunu, za vstupenku na koncert nebo 100 korun za novou píseň staženou, nebo tak, no tak je jedno, jestli volí Komouše, Okamuru nebo ODS nebo někoho jiného. Jaký má názor na Ukrajinu, jestli takový nebo onaký, to je jedno. Tisícovka je tisícovka. Z tohoto důvodu, se naprostá většina umělců od politických aktivit jako distancuje. Oni s tím nechtějí vlastně mít nic společného. Úplně nej, nejkřiklavější případy jsou uh, lidi, jako já nevím, jako byl Karel Gott nebo Helena Vondráčko a takovýhle lidi, kteří se zásadně k politice nikdy nevyjadřují. A, a, ať bylo vedení nebo vláda jakákoliv, tak s nima nějak vyšli. A to je v pořádku, to jejich rozhodnutí. OK, já to nekritizuju. Ale pak jsou umělci, kteří jsou si vědomí, že ten jejich názor je jako důležitý že na ně kouká spousta lidí, že mají možnost něco změnit u lidí, když něco řeknou, když něco udělají, aspoň u několika. A ten klus, a s ním souhlasím nebo nesouhlasím, tak je takovej, jo. což je dobře z mýho pohledu. Jo, nemá smysl se skovávat za neutralitu, nebo já nevím. V pátek jsem tady říkal, nebo v neděli jsem tady říkal o tom producentovi, normalizačním tom Františkovi Janečkovi, jo, který dával um, rozhovory, že nevěděl, že za komunismu jsou dizidenti. To jsou takový lži, jo. Jsou takový jako lži uh, lidí, kteří jsou zvyklí víc každým. Vždycky si nějakým způsobem najít cestičku a víc každým. Hlavně, že jako... Business běží, jo. Ten klus je trochu jiný a teď naspíval píseň dokonce v ukrajinštině, je to takový jako dojemný, vy se na to na chvilku podíváte a, a to je, to je jako fajn. Akorát a, mi tam chybí jedna věc, že až mu bude platit YouTube a ty dal Spotify a tyhle ty platformy za to odvysílání, vysílání, co, co s nima bude dělat s těma penězma. Jestli k tomu dodá to, že ty peníze za tu píseň, věnuje třeba konkrétní ukrajinské rodině nebo nadaci, která je opravdu použije na třeba jídlo pro děti na Ukrajině nebo tak, tak mu zatleskám. Teď ho jenom chválím a zatím mu netleskám. Tak a teď Dominik Hašek, naše hokejová celebrita. No Hašek a Jágr, Hašek už sice nehraje, ale Jágr hraje, ale to jsou takový dvě Nejviditelnější ikony té doby, kdy Česko, český hokej byl na vrcholu, kdy jsme byli opravdová hokejová velmoc. Kdy jsme si mohli říkat, no, přestože jsme malí, tak jsme mocní v hokeji. A ostatní národy nás obdivují, třeba Němci protože ty dávají daleko víc peněz do hokeje ve smyslu, že mají postaveno víc stadionů, že víc kluků malých hraje hokej, protože Německo je velký a přesto ta jejich reprezentace nedosahuje výsledků jako my. No tak takhle, tyhle doby už jsou dávno pryč, ale Dominika Haška si pamatujeme. Já, já jsem k němu byl mnohdy kritický. Jo. Dokonce jsem viděl fotku, kdy jeden kritický článek z mého časopisu Týden má Dominik Hašek jako zvětšený a má ho v kanceláři, jo, jako memento toho, že ho někdo nemá rád. A tentokrát musím říct, že měl naprostou pravdu. O čem mluvím? O Aleksandru Ovečkinovi. To je ruský hokejista, stále aktivní, je to jeden z nejslavnějších světových hokejistů, Aleksandr Ovečkin nezapomenutelný zjev, on mu chybí přední zub, vždycky si s tím vyhraje tak, aby ho nikdo nemohl jako zaměnit. Kapitán Washingtonu Capitals a, a tak jo. A ten Ovečkin vydělal miliardy hokejem, jo, to jo. A okázele dával najevo, že obdivuje Vladimíra Putina dlouhodobě. Ono to nikomu moc nevadilo, protože takových lidí byla celá řada. Západ si myslel, že když bude hodně obchodovat s Putinem, Jo. Když bude hodně mu ukazovat, že je jako normální, že je v pohodě, že je akceptovaný, tak on nebude chtít válčit a zničit si ty vztahy ze západem. On sám nebude chtít. To byla taková jako, taková jako metoda. Dřív eh, sovětský svaz američani odstrašovali jadernýma zbraněma a rusáci zase odstrašovali jadernýma zbraněma američani a, američani a takhle to bylo jako napnutý. Říkalo se tomu studená válka o tom, co se rozpad Sovětský svaz, tak pojď ty velké Rusko, pojď na naši hruď, budeme s tebou hodně obchodovat a ty samo si rozmyslíš být na nás vošklivý, což se úplně nepovedlo. Aleksandr Ovečkin je teda přítel Putina, dostal od něj nějakou cenu, dlouhodobě se vyjadřoval k Putinovi pochválně, dokonce na svém Twitteru nebo Instagramu, kde, nebo kde má takovou tu profilovou fotku společnou s Putinem, tuhle tu, jo. Tak on uh, se k tomu vyjádřil. On říkal, že si nepřeje válku, no tak. to, že, že, to je jako blbý, ale že Putin je jeho prezident. No. Uh, tak jako jo, no tak říkal aspoň, že nechce válku, ale že má rád Vladimíra Vladimiroviče. A Hašek se do něj pustil, že je srab, posera a lhář, což je pravda. Je to srap a posera. Kdyby řekl, že chce válku, jako asi zavřou v té Americe. A kdyby řekl, že agrese na Ukrajinu je agrese, tak by ho zase neměli rádi v Rusku, tak s toho takhle vyklous. A zase, stejně jako u Dary Rollins, kdyby aspoň neříkal nic. Tak a teď dvě celebrity, které musím. Martina Sáblíková, tahle ta zlatá holka, tedy bronzová holka z Pekingu, ale zachránkyně českého sportu, která si vydřela všechno, vydřela, doslova vydřela z nuly, přestože tady nemá stadion mezi náma. Tak po olympiádě bylo čím dál tím více hlasů, že Martina to zabalí. Už je jí 35 roku a že odejde do sportovního důchodu, že už prostě soutěžit nebude. Tak Martina, ta, to je ta dobrá zpráva, tyhle ty obavy rozptýlila, říkala, že jezdit bude. Že se určitě teď ještě soustředí na mistrovství světa v Holandsku. A pak se teprve uvidí. Takže nevyloučila to, že po mistrovství světa v Holandsku to nechá, ale taky nevyloučila to, že nenechá. Tak aspoň, že tak. A Ester Ledecká, úplně stejná hvězda, ona je trochu mladší, nebo o dost mladší, ale těch medailí už pozbírala srovnatelně jako Martina. A hlavně v daleko větším sportu, ve sjezdovém lyžování. A královnou sjezdového lyžování je sjezd. Ona tady sbírá medaile i ve snowboardu, ale v ližování o tom chci mluvit. Ve švýcarský Grand Montagne se siest světového poháru, dva závody. A v sobotu byla zlatá a v neděli stříbrná. A to těsně potom, co se zranila na olympijských hrách v Pekingu. Nikdo vlastně neví, co jí bylo, ale spekulovalo se o tom, že měla dost vážně pohmožděný nebo natržený sval na noze. A tak už se dala dohromady. No a zlatá a stříbrná, neuvěřitelný příběh Ester Ledecký. Já jsem měl radost. Že za cílovou čárou, nebo respektive jak je ve sjezdovém lyžování ten cílový prostor, tak tam jsou potom bariéry a tam stojí ti nejbližší závodníků. Tak tam byl Janek Ledecký, český zpěvák a megastar se svojí ženou. A tihle dva vydupali kariéru. Ester Ledecké ze země. Od malička se o ní starali, přestěhovali se kvůli ní nahory, financovali, všechno připravovali. Teď už samozřejmě nemusí, protože na Ester se stojí fronta, myslím, fronta sponzorů, zájemců o to, který, který sponzor by pomohl financovat soustředění a přípravu a vybavení a podobně. Ale jeden sponzor, jeden sponzor, táta, sponzor v uvozovkách, který své dceři věřil od prvních kručků, a dotáhli k olympijskému vítězství, zůstane navždy jenom jeden a jediný a první. Janek Ledecký. No, tak velká poklona slečně Estera panu Ledeckému. Ester neznám, pana Ledeckého jsem tady měl jednou v Instinktech a tak, jak působí, takový je. Mimořádně charismatický a milý člověk, jo? A taky má srdce, podobně jako ty boxeři. A s tím srdcem těch chlapů jsme začínali, že jo? Tak s ním budeme i končit.